Dneska si společně nachystáme nebo vyzdobíme takovou podzimní dekoraci, kdy si vezmeme okrasnou dýni, kterou buď najdeme na zahrádce, pokud je pěstujeme, nebo si je můžeme pořídit v květinářství. A tu dýni si vydlabeme, takže si zvolíme nějaký pěkný otvor, abychom se dovnitř dostali a tu dýni zbavili všech těch semínek a takových těch vlasů té dužiny. Když to máme takhle připravené, budeme potřebovat ještě hmotu, do které budeme moci zapichovat ty živé květy nebo cokoliv dalšího, co nás ještě napadne, co třeba najdeme i v přírodě. Tu hmotu si musíme připravit do takového tvaru, aby se nám vešla do té dýně, což už jsem si trošku připravila. A můžete si všimnout, že i když se vám to nepodaří úplně trefit, takže pak ta hmota se tam dá trošku zamáčknout. A ještě než tam tu hmotu dáme, tak si ji musíme namočit do vody, aby nasákla tu vláhu, ze které budou čerpat ty kytičky. Připravíme si ještě igelit, který nám trošku ochrání tu dýni od té vlhkosti a nebude nám tak rychle plesnivět a vydrží nám ta dekorace déle, než kdyby ta hmota mokrá byla přímo v té dýni. Takhle to tam natlačíme. Tak teď vidíme, že nám tady zbývají okraje toho igelitu, takže to samozřejmě odstříhneme. Nemusíme až těsně u toho, protože vlastně ty kytky, které tam budeme dávat, tak nám ten igelit, ty přibývající kousky zakryjou. Samozřejmě, že kdo si s tím chce trošku hrát, tak může stříhat tak, aby mu tam toho zůstalo co nejméně. Tak, teď máme připraveno vlastně to, do čeho budeme ty květinky dávat. Takže si můžeme vybrat, co tam píchneme. Buď si do květinářství můžete zajít pro nějakou chryzantému nebo pro něco jiného. Možná máte chryzantému v květináči na zahradě. A začneme tam přidávat ty kytičky. Je dobrý začínat s tím, co je větší, protože se nám to tam podaří líp umístit a pak ty mezírky budeme vyplňovat těmi menšími květy nebo rostlinkami. Kromě těch kytiček, které si můžeme pořídit buď v tom květinářství nebo si je natrhat na zahrádce, tak se můžete vypravit na procházku i do přírody a tu vazbu můžete osvěžit třeba červenou v podobě jeřabin nebo šípků. Ještě vás určitě napadnou jiné rostlinky, které by se daly takhle využít pro tu dekoraci. A ze zelených věcí se dá dobře použít borůvčí, který i když je bez listů, tak vypadá hezky. Teď tam ty rostlinky pícháme tak, aby se nám to líbilo. Když máme nějaký zarostlejší stonek, tak je dobrý si ty konce trošku očistit, aby nám to do té hmoty šlo dobře zasadit. A nevznikaly nám tam potom velké díry.
kdy si člověk musí trošku vybírat, co tam vlastně chce strčit, aby mu to zapadlo do té jeho představy. Tady sem ještě přidáme ten dres, aby to bylo barevnější. Tak, teď takový ten základ máme, už nám tady zbývají jenom taková místečka, vlastně po okrajích. Takže tam ještě můžeme doplnit nějaké ty drobnější věci. Ať už tady drátovec, nebo tamhle za chvíli sáhnu po závojíčku. Závojíček si musíme asi dát na menší kousky. Čím víc tam máme kytiček, tím už je těžší pak najít nějaké místo, kam to půjde píchnout, ale tady ho ještě pořád máme docela dost. Koukneme ještě z jiné strany, tady ještě vidíme, že tam místo je, tak ještě máme co tam dát. Tohle jsem si ostříhala z truhlíku. Získá potom na prostoru trošku, že se nám to více roztáhne. A myslím, že máme hotovo krásnou dýni plnou květů, barev a vlastně i života díky té vodě. Máme doma pro ozdobu, nebo ji můžeme někomu darovat a udělat mu radost a prozářit mu tak den.